Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího natáčení podcastu Cestuj s batohem. Jako vždy na úvod bych chtěl rád poděkovat klukům z Vio Marketing a příjemné dívce z kavárny Pokoj, ve které se natáčí ten dnešní díl. Řekl bych, že to je jedna z hezkých kaváren v Českých Budějovicích, kde si můžete dát dobrou kávu, takže určitě doporučujeme. Naším dnešním hostem je v mých očích cestovatel, spisovatel a tak trochu tvůrce, mouder, Ladislav Zibura. Já, Láďo, na úvod, ještě než tě pustím ke slovu, tak musím říct, že jsem nervózní a je to z toho důvodu, že znám tvoje, navážu na to, co jsi zmiňoval v předchozím podcastu, že znám tvoji práci, znám tvoje postavení a to, jaký ty máš ve společnosti jako vibe, a proto jsem vůči tomu nervózní. A koresponduje to s tím, že už tě znám, jako kdyby veřejně, ale je to taková ta bariéra k tomu se s tebou bavit jako rovnej s rovným. Jako kdyby jsme byli dva kamarádi. Hrozný, teď se stydím i já. Na to se vykašlí. Ale je to... Já myslím, že se spousta věcí přihodí člověku náhodou, že jo, já jsem vždycky chtěl psát knížky a pak se nějak jako náhodou začal dělat přednášky a že na to chodí hodně lidí, je prostě náhoda, na mě to nic nemění vůbec, no. Pořád jsi ten samej, ale my s tebou mluvíme, že jo, poprvý a vždycky už dlouho tě sledujeme, ať už na našich cestách, kam jsme se vydávali, tak i mimo ně, tak sledujeme ten tvůj život na těch sítích a to, že tady spolu teďka sedíme, tak je takový zadosti učinění a chtěl bych jako na úvod rozbít to, že se spolu můžeme bavit jako dva kamarádi, jako úplně v pohodě. No to doufám, to já bych jinak nepřišel, kdyby se se mnou chtěl bavit jinak než jako kamarád. A právě proč tohleto celé vzniklo, tak my jsme spojení, teď nemyslím jako veřejně, ale ty, když jsi šel Santiago v covidovém roce 2021, tak my jsme ho šli s přítelkyní taky a šli jsme ho i letos a ty si vydával svoji knížku. Jaký to pro tebe bylo to, když si vydával tu knížku, byl jsi tam před covidovým roce a v covidovým roce. Dokázal bys to jako srovnat, jestli to bylo to samé, protože pro nás to bylo úplně něco nepředstavitelného, že jsme viděli ty davy lidí v tomhle roce versus to, když v tom covidovém roce tam nebyl skoro nikdo a měli jsme takový pocit, že to je jenom naše kamíno. Vnímáš to tak nějak stejně? Tak já v první řadě mám lidi rád a vlastně mám pochopení, protože někam chce vyrazit hodně lidí. A já teda taky, já bydlím v Praze teď, já bydlím na Staroměstském náměstí, jo, takže já mám trochu zvýšenou toleranci na to, jako co mi přijde jako davy lidí, že málo kdy mi přijde, že by někde byli davy lidí. A navíc do toho Santiago, jo, těch cest vede 20 prostě, jako minimálně 20 cest, které jsou dobře značené, který mají nějakou tradici, kde jde něco vidět, kde obvykle jde sehnat ubytování a já si nemusím volit tu nejvíc frekventovanou, což je v současnosti Camino Frances a Camino Portugues. Takže já jsem tam teda byl třikrát, poprvé v roce 2011, pokud se nepletu, jo, 2011, ale tam bylo jako asi výrazně méně lidí než teď. A už tehdy ta cesta byla známa. Pak se tam po druhý byl 2021, kdy to bylo opravdu jaký dozvuky covidu, že tam lidí bylo asi tak, jako když jsem tam byl poprvé sám. Míň prostě. V roce 2011. Bylo to úplně zřetelný. No ale teď jsem šel naposledy, když jsem šel portugalský Camino, tak my jsme šli v prosinci a to tam nebyl vůbec nikdo. Takže já naopak vím, jak je to smutný, když tam není vůbec nikdo. To mně přijde jako nejhorší varianta, protože se nemáš s kým pobavit a ta cesta na mnoze ztratí svoji atmosféru, protože je to najednou prostě je to cesta po portugalském venkově nebo po španělském venkově jenom. A myslím si, že toho ducha tomu dodávají taky ty poutníci z celého světa, ale pokud někomu vadí lidi, tak se samozřejmě může vydat některou z těch méně známých cest, jako je Camino Primitivo, Camino del Norte, který teda není málo známý, ale je dost náročný, takže
ho tolik lidí nevolí, no a nebo se může vydat úplně totálně mimo sezonu a i třeba v prosinci. Hmm. Což ale moc, jako, nebo takhle neznám moc lidí, kteří chodí právě úplně v tuhletu mimo sezonu, právě třeba kvůli počasí, že potom už je to těžký jako načasovat. Ale tvoje cesta, když jste šli v prosinci, tak byla de facto 3/4 jenom pršelo a bylo jako hnusný počasí. To asi víc nebo, než... Tak jsem to aspoň vnímal. Jako já myslím, že celou dobu pršelo. Ono bylo 20 stupňů, takže to se dá. A tak je to samozřejmě otázka priorit. No, mně přijde, že jako strašně často tohle slýchám, že lidi někam jedou a pak jim vadí, že tam bylo hodně lidí. Hmm. První věc, kterou je důležitý si uvědomit, je, že ty sám seš ten dav, že to není tak, že... Jako, souhlas. Že ty seš jako součástí toho, že ono se nabízí samozřejmě, jako proč tam jsou jiný lidi, když tam jdu já, ale jiným lidem zase překážíš ty. Hmm. A druhá věc je, že dneska třeba vzniká pouč Via Francigena, která vede do Říma, taky to má ohromnou tradici. Myslím si, že pokud člověk chce mít exponovanou cestu, tak se může vydat tam, může se vydat na cestu Slovenského národního povstání na Slovensku. Takže pokud pro něj to Camino nemá ten hluboký duchovní význam ve smyslu jako náboženského, tak si myslím, že je spousta jako jiných hezkých dálkových treků. A tohle není jediný východisko. No a hnusný počasí, tak jako jo, asi v prosinci budeš mít hnusný počasí, ale zase je to jiný rozměr zážitku, který ti to dává. Ale celkově za to si myslím, že když někdo jako někam jde, tehdy, když tam chodí hodně lidí a štve ho to, tak to znamená, že se špatně připravil na tu cestu, protože si to šlo zjistit. Jo, souhlasím. Taková je realita a často se s tím setkávám a myslím, že to je taková hodně česká věc, jako že někam jedeš, pak řekneš, ježiš, tady je lidí prostě, pak odjdeš a řekneš, bylo to hezký a bylo tam hrozně lidí, no tak to je jak tady v Jižních Čechách, všichni chodí na kleč furt a furt jsou všichni překvapení, že tam je hodně lidí, že? A přitom máš vedle Kluka prostě taky hezký kopec, byť nejsou takový výhledy z Kluka, ale s tím můžeš jít na Kluka, kde nebude absolutně nikdo, je to kousíček od sebe. A nikdo tam nechodí a prostě všichni chodí na tu kleť a vždycky prostě se pak vrátí rozčarovaný z toho, že tam zase bylo hrozně lidí. Nahoře, tak prostě... si ani měli kam sednout. Ale ještě k tomuhle tomu tématu, poznáš ty potom na té cestě jako Čecha, poznáš třeba ty úplně typického Čecha, řeknu, jdeš si takhle po Kamínu a řekneš si, a to bude určitě Čech. Ne. A já jsem Čechy nepotkal žádný, já jsem potkal jednu Češku, jenom když jsem šel naposled to francouzský, ono totiž drtivá většina Čechů chodí portugalský Camino. Já jsem teď strávil měsíc v Portu v létě a chodil jsem tam běhat každý den k řece a tam jsem potkával poutníky, kteří šli do Santiago. Je pravda, že tam jsem asi na pár Čechů narazil, ale myslím si, že to nejde poznat na první pohled, kdo je Čech. Jako, řekl bych, že třeba v horách to spíš poznáš, jo? Třeba když se chodí tu Mont Blanc, což je taky okruh krásný na 14 dní kolem Mont Blancu, při kterým projdeš 3 země a můžeš každý den spát na chatě, tak Češi bývají ty s největším batohem, protože často chtějí spát venku. Ušetřit? Asi taky, ale nemyslím si, že to nutně je jako největší důvod, že chtějí ušetřit, mají rádi prostě to spaní venku a tu nezávislost toho, že si nemusíš rezervovat tu věc rok dopředu. A myslím si, že není hlavní důvod, proč Češi chtějí cestovat takhle svobodně, jenom to šetření, ale že často je to prostě to, že mentálně nejsme nastaveni na to, že by si měl pobyt v horách rezervovat rok dopředu, jako to dělá u Tour du Mont Blanc, že prostě chceš někam přijít a lehnout si. Jo. A ty postele tam bývají rezervovaný, byť já teda se ženou jsme to zvládli projít zrovna taky po covidu, kdy prostě vždycky pro nás měli místo. Já tak jediný východisko je, že prostě si neseš stán. No. Tak mně vždycky přišlo, že Čechy šlo poznat podle velkých batohů, protože rádi spí v přírodě. A jinak si to prostě poznat nejde. Jako, že? A myslím si, že v tom sebehodnocení jsme asi hrozně přísní, že máme taky ty stereotypy o sobě, jako no Češi, ty vždycky mají ty ponožky v sandálech a Češi, ty vždycky dělají ostudu a Češi, ty vždycky já nevím, lezou tam, kam se nesmí. A přišlo je hrozně zábavný, když jsem tečil to Camino a bavil jsem se s lidma z jiných zemí, takže často ty stejné stereotypy třeba mají Němci o sobě. Jenom se o nich jako Němci o sobě, jaký říkají, že nosí ponožky v sandálech a říkají, což že je musí být Němec prostě. V létě na Lipně je to úplně to samý. No. Takže já bych se tolik nebičoval. Souhlasím. A druhá věc je, že ty věci nebo ty cesty jsou známy z nějakého důvodu. Prostě lidi je chodí z nějakého důvodu.
je to krásná památka, je to, má to ten spirituální nádech, proto tam chodí tolik lidí a já si vlastně jako vyberu, jestli toho chci být součástí nebo ne, tak pak bych jako asi na to neměl tak jako nadávat, jo? Nebo neměl bych být tak kritický vůči tomu, je, sakra, tady je tolik jako lidí. Právě proto, že to chci jako zažít, stejně jako těch 100 000, 500 000 lidí jako z jiného světa. Já jsem jako popravdě, já jsem vlastně nikdy nepochopil tu dynamiku toho, proč se někdo vydává tam, kde prostě je to hodně oblíbený, hodně se o tom mluví, vybere si tu nejznámější trasu, jde tam v nejvyšší sezóně a pak je nasraný, že tam je hodně lidí. Já si myslím, že to je trochu hloupý. A že jako by měli lidi, když mají tenhle pocit, hledat spíš problém v sobě, protože vždycky to bylo tak, že povedená cesta musí být provázená nějakýma přípravama. A tak to je prostě, když chceš mít hezkou výpravu dobrodružnou nebo dovolenou, tak musíš tomu věnovat nějaký čas příprava. Pokud nemáš rád lidi a vydáš se tam, kde bude hrozně lidí, tak jasně neudělal dobře. A já ani nevím, v čem by jako hodnotu mýho zážitku mělo jako znehodnocovat, že tam prostě byli jiný lidi než já. A vždycky je východisko, jo. Já to třeba vidím, jak teď bydlím v centru Prahy, tak jak když vstanu kdykoliv jako před 8 hodinou, tak ty nejvíc exponované místa jsou prázdné. Prostě můžeš běžet po prázdném Karlově mostě, kde jsi jenom ty a asijský svatebčani, který chtějí mít hezký fotky z Prahy, tak se tam fotějí prostě v 7 ráno. A dokonce bych řekl, že se ještě posouvá ta hranice, jako v kolik je to, že lidi spí čím dál jako déle na těch dovolených a že ještě v 9 prostě jako nikdo není. Kde a na tom kamínu je to trochu naopak, tam všichni vstávají hrozně brzo a já jsem to dělal tak, že jsem chodil pozdě odpoledne, když zase ta cesta byla prázdná. My jsme to dělali podobně, no. Že? A, no, jakoby od 3 hodin odpoledne do 7 do večera, prostě tam nikdo nebyl, jako nikdo. Přitom neexistoval objektivní důvod, proč by bylo jako nepříjemný nebo nebezpečný chodit, byl říjen, bylo 15 stupňů v podvečer, jo. Super podmínky pro chození a přesto tam nikdo nechodil. Všichni chodili ve 4 ráno a někdo z nich možná nadával, že tam je hodně lidí. No ale z toho chodí se brzo ráno právě z toho důvodu, že třeba si musíš rezervovat ty postele, nechceš to dělat, tak vyjdeš jako dřív, aby si někam došel dřív a tam si strávil jako ten čas. Pak jedna věc je, že to děláš právě z toho důvodu, že nechceš chodit v tom vedru. Asi možná tohle jsou taky 2 nejčastější důvody. A pak seš asi ty ten extrém, jako, že, nebo ne extrém, ale ten třetí typ lidí, který chodí potom pozdě odpoledne a užívá si tu cestu jako takovou, kde už tam vlastně taky skoro nikdo nechodí. Nikdo, no. A já se ještě, když je člověk sám, tak mně přijde, že vždycky... Jinak já jsem tam měl peřový spacák, takže když jsem potřeba, tak jsem mohl přespat venku, což jsem asi 3x udělal. A... Když jsi sám a přijdeš prostě na ubytovnu jako v 8 večer, tak oni tě většinou někam šoupnou, prostě, že tě nechají na gauči nebo... A takhle já si to pamatuju z toho roku 2011 a to mně přišlo jako krásný rozměr. Tehdy ještě rezervace nejenom neexistovaly, dokonce byly zakázané a vždycky tě tam nějak máčkli, jo, a chtěli matrace, hodili tě do kuchyně nebo tak a to mně přišlo jako hrozně milý rozměr. Byť chápu, proč se to změnilo, protože aby starší lidi měli třeba nějakou jistotu, že budou mít kde spát, tak vznikly ty rezervace. A mě tohle to trošičku chybělo, já jsem si z principu ty rezervace dělal jako minimálně, abych se nezbavoval tyhle svobody a byl jsem připravený, když tak prostě přespat venku. A nakonec jsem se tak někam v máčku prostě se spal, já nevím, houpací síti nebo na gauči. Ale je pravda, že jako, jestli v něčem vnímám změnu za těch 10 let, tak že ten vznik těch rezervací trochu rozboural tenhle ten svobodný systém, že někam přijdeš a líbí se ti tam, tak toho se tam poutnictví, ubytuješ. Toho prapůvodního poutnictví. Tak prapůvodní poutnictví, no to je strašně relativní, jo, to je prapůvodní poutnictví. Tak dříve nebyly jako technologie, ne? Jakože, tak to jako myslím, že ty si prostě někam došel a tam si složil tu hlavu. Tak to myslím. A teďka de facto ty si ráno nebo večer si naplánuješ to vlastně, kde ty budeš spát, zarezervuješ si to a prostě tam dojdeš. Po cestě víš, že jsou 2 kavárny, tak jak to říkali kolikrát ty poutníci na té cestě, že už to není jako Tour de Camino, ale Tour de Café, jako že už vlastně jenom chodíš od kavárny ke kavárně a dojdeš někam do nějakého albergy. Asi nevím. Mě to je, jako rozumím, slyšel jsem spoustu lidí tohle říkat a
Já nepotřebuji hodnotit zážitek jiných lidí. Mě osobně to nevadí. Mě osobně je sympatický, že díky té dostupnosti tam můžou chodit hodně starý lidi, se kterými se moc rád bavím. Mm-hmm. To mi přijde jako zajímavý rozměr té cesty. Přijde mi skvělý, že existuje v Evropě cesta, která je natolik jako zabezpečená právě z hlediska toho, že tam jsou ty kavárny, že prostě dostaneš každý den někde najíst, můžeš si zarezovat předem, kde budeš spát. To přijde super a myslím si, že komu to nevyhovuje, tak může zvolit prostě některou z těch méně známých tras, kde ještě tohle zázemí není. Mm-hmm. Jo, že já vůbec nevím, proč by mě to mělo jako v něčem trápit. No. A prapůvodní poutnictví je hrozně široký pojem, protože no, ty poutníci někdy v 11. 12. století, kdy to vrcholilo, ta popularita cesty do Santiaga, tak oni třeba nechodili jenom pěšky vůbec, jo? Že tam oni neviděli žádnou přidanou hodnotu toho, že jdou pěšky. Tehdy jenom ta pěší chůze byl jediný způsob dopravy, jasně. Ale třeba bohatší poutníci tak běžně jezdili na oslu, opravdu bohatí lidi putovali s celou karavanou, mm-hmm. A každý i ten nejchudší poutník, když třeba dostal možnost se svést na koňském povoze, tak se jako svést. A myslím si, že by byli překvapení, jak moc jako si někdy to v myšlenkách jako komplikujeme tu pouč. Mm-hmm. Kdyby se pobavil o tom jako s poutníkem ve 12. století a řekl by, hele, my máme takový krabičky a tím můžeme takhle na dálku volat lidma a domluvit se s nima, že nám tam nechají postel. To je hrozný, co? Tak by ti ten poutník řekl, ne, to je skvělý prostě, to je výborný, to škoda, že za nás nebylo prostě, to my jsme... Že jo, ani nevěděli, jestli tam bude ubytovna, tak jsme spali pod stromama, prostě pršelo a tak. Myslím si, že tenhle ten sebemrskačský rozměr jako není zapotřebí. A pokud opravdu by někdo chtěl putovat jako v tom 12. století, tak v tom případě by bylo dobrý, prostě, aby si obul dřeváky nebo šel jako bosej s rozedřenýma nohama. Na každém rohu by museli číhat nějaký banditi, že jo, protože ty poutníci často byli okrádaný. Proto taky často putovali v úplnej chudobě, protože si nemohli vzít peníze na celou cestu, aniž by jim je někdo ukradl. A ještě by ideálně měli být stížený nějakýma chorobama, že jo? Protože ty taky byly tehdy velmi běžný. No, takže myslím si, že je prostě dost těžký srovnávat 12. století a současnost. Ale naopak si myslím, že z hlediska toho, co jako tak děláme, v moderní společnosti a co se dělo ve 12. století, tak zrovna jako ta pouť je jako extrémně podobná tomu, jak to provadilo tehdy. Jo, že prostě jinak všechno je jinak. Jako, že jdeš od bodu A do bodu B. Myslím si, že prožitek tvůj bude dost podobný. Jo. Prostě jenom u toho máš lepší boty a možná máš večer domluvený, kde spát, ale splíneš s tou krajinou, prostě prohlížíš si celý den ten svět kolem sebe. A ty důvody se budou vlastně o nějakých problémech svých. Zejména pokud seš věřící, ty lidi tam nechodili proto, aby se zamysleli nad smyslem života. Oni byli hluboce věřící. Jo. A taky vysoce pověrčiví, takže si mysleli, že je to uzdraví a tak. Ale furt je to prostě velmi podobný, ten prožitek. Jako, víš co, když jdu běhat v běžeckých botech a potkám někoho jiného, kdo běží bosej v kiltu, asi ten náš zážitek z toho pohybu bude jako velice, velice podobný. Jo, nezávisle na tom, jestli já pak pojedu domů stopem a jemu tam čeká zaparkovaný BMWčko. Jo, no. Prostě furt si myslím, že... A to je krásný na té pěší chůzi, že prostě to propojuje celý ty... No, že tě to prostě propojuje s tou minulostí a že se tam vlastně velmi málo změnilo za tu dobu, jo. Jednak jsi obklopený těma historickýma budovama, jsi obklopený těma příběhama, ty kostely jsou furt stejný, prostě když přijdeš do katedrály Burgosu, tak ji uvidíš prostě stejnou, jako ji viděli lidi v té době. A ještě půjdeš vlastně po velmi podobné cestě jako lidi tehdy a no a i to takový to třeba, že často se používá slovo komerčně, já to slovo nemám moc rád, protože jsem do dneška nepochopil, co jako znamená, ale jestli to správně chápu, že jako lidem vadí, že tam někdo jako živ z toho, že tam poskytuje ty služby těm poutníkům, to už tehdy bylo komerční. Jako to už ono samotná prostě... jako církev, nebo proč ta pouť vůbec vznikla, tak možná o tom budeš mít jako širší povědomí, ale vlastně pouť do Santiaga vznikla právě kvůli obohacení toho jako regionu. Vlastně církev chtěla nebo nějakým způsobem
ekonomicky posílit ten region, proto vznikla ta Pouť do Santiago a obecně jako obchodování s relikviema a nebo s, že jo, proto... Je to jeden z důvodů, no a to je asi jako komplexnější, ale vždycky církev něco podporovala a něco ne, že jo, a přesně. Ta podpora toho poutnictví je přesně proto, aby se dostal jako život do těch měst, který tak jako bohatý nebyli, tak oni taky chtěli konkurovat tehdy Římu, který byl prostě oblíbeným centrem poutníků. A nejenom to, vlastně i do Jeruzaléma, že a cesta do Jeruzaléma byla... Která byla velmi nebezpečná. Tak nebezpečná, tehdy, přesně. A pak Jeruzalém padnul zpátky do rukou muslimům a už nebylo možné tam putovat, tak se hledala náhrada a to Santiago bylo po ruce. No, ale jako už tehdy nestačilo ubytování církevní a tak byly ubytovny v tom městě za peníze. Mm-hmm. Jo, že už tehdy prostě to fungovalo velmi podobně jako dneska. Jo, souhlasím. A je to takový hezký způsob vrácení se do toho nekomfortu a jakože prožít ten nekomfort pohledem toho poutníka, i když přesto, že máme ty technologie, tak ale furt zažíváš nějaký nekomfort mimo svůj domov a to potom vlastně, ať už tam jedeš s jakýmkoliv cílem, buď církevní, nebo sportovní, nebo prostě jenom tam chceš něco zjistit, tak furt ale to jako od té cesty jako dostaneš, protože jsi sám se sebou, že jo, máš, jdeš jenom se svojima myšlenkama a de facto na konci, mě se často lidi ptali jako a našel jsi tam něco, co ti jako osvítilo, nebo že jestli jsem tam jako něco našel. A vlastně ne, ta cesta pro mě byl jako ta samotná cesta, potom pro mě byla ten cíl, že vlastně jsem si řekl, měl jsem čas jako přemýšlet nad věcma, které tady v tomhletom prostoru v Českých Budějovicích, který řeším každý den, tak nad nima jako čas přemýšlet nemám. A tam jsem jako nad nima, takže ne, že by mě to osvítilo, ale dalo mi to ten čas mi to vlastně dalo jako zase zpátky, tak asi tak nějak v kostce jsem si shrnul, jak to Camino na mě jako zapůsobilo a proč jsem tam vlastně jako šel, tak nevím, jestli jsi to měl ty podobně, že jestli jsi řekl v roce 2011, semka se budu chtít vracet právě proto, že mám ten čas přemýšlet jako nad věcma a miluju to z této podstaty nebo se tam vracíš jako z jiných důvodů. Tak pro mě to tehdy byla první pouť pěší, která mě přišla obohacující a přišla jen to obohacující z mnoha pohledů. Jo. Jednak se ta potkala lidi z celého světa, za druhý mě bylo 18 tehdy. Po první životě jsem byl 5 týdnů sám v zahraničí, musel jsem se o sebe postarat. I se mi líbilo ten rozměr toho samotného sportovního výkonu, prostě každý den chodí, přišlo mě to fajn. A mě to tak nakoplo k dalším poutím, který už jsem podniknul na místa, kam se dřív chodilo a dneska už tam tolik nechodí. Já ten rok na to jsem šel z České Budějovic do Říma, pak jsem se vydal přes Turecko a Izrael do Jeruzaléma, protože mě prostě zajímala ta historie toho poutnictví a dosáhnout těchto třech svatých míst, byť jsem nevěřící, tak historicky je zajímavý, protože to byl sen prostě těch generací poutníků, jako navštívit Řím, Jeruzalém a Santiago de Compostela. A bylo moc krásné třeba doputovat do toho Říma z domova, na to dneška moc rád vzpomínám, že ten pocit, že se vzdaluješ tomu domovu neustále a najednou dojdeš k těm Alpám, který si možná někdy viděl z té kleti takhle prostě maličkatý a teď se to nad tebou vzedme. To bylo moc krásné. A teď, když jsem se vydal do Santiago po druhý, tak jsem se tam vydal hlavně proto, že mě přišlo zajímavý tak jako po 10 letech rekapitulovat a je strašně zajímavý vlastně po 10 letech znova udělat úplně stejnou věc, protože vidíš, jak jsi se změnil, jak prostě stejný situace řešíš jinak, jak se změnil ten svět. A tak prostě ještě byl svatý rok zrovna, díky covidu tam zrovna chodilo méně lidí do Santiago, tak jsem vycítil příležitost se tam vydat teď. No. A už jsi tam měl s tou myšlenkou, že, a teď se dostáváme k té tvojí knize, že napíšeš tu knížku o tom, když ses tam vydal právě v tom The Holy Year, takže že z toho vznikne kniha. Já jsem tomu dával tak 20% třeba. Mm-hmm. Já mám takovou zásadu, že nikdy nikomu neslibuju knížku dřív, než se uskuteční ta cesta, protože nechci být svázaný tou představou, že o tom musím napsat. Mm-hmm. Takže já vždycky jsem se svým nakladatelstvím domluvený.
že jako vyrazím na cestu a až se vrátím, tak jim navědět, jestli budu schopný. Jinak si měl i nabídky. Rok nebo koncem toho roku napsat knížku. Mm-hmm. Jinak máš i jako nabídky na to, že nebo takhle to za začátku bylo, že to nakonec ti řeklo, napsal by si o něčem. Nebo takhle to funguje ten vztah často? Mezi... To ohromně záleží, ale já jsem první knížku napsal v 21, takže před 10 lety. A tehdy jsem se zmínil v rozhovoru na radiožurnálu, že by se mi líbilo někdy napsat knížku. A ozvali se mi dvě nakladatelství tehdy. A byla taky trochu jiná doba tehdy. A já už jsem v tu dobu měl nějaké množství sledujících na sociálních sítích, takže a do dneška to tak platí. A řekl bych, že možná ještě dneska to platí o to víc, že nakladatelství zjistili, že když vydají knížku někomu, kdo má nějakou pozornost na sociálních sítích, tak tím získají to první publikum, který je ochotný si tu knížku koupit. Což zafungovalo u mě, jo? Že se vlastně ten první náklad se prodal velmi rychle. A tímhle to často končí, že tak člověk vydá jednu knížku a tak se tím vyčerpá prostě. A že už nenajde energii napsat další. A mě to bavilo a přišlo mě to obohacující. Navíc jsem studoval žurnalistiku v tu dobu, že jsem v tom pokračoval. No a na každý další knížce už jsem se normálně... Zůstal jsem stále u Albatrosu a vždycky už jsem se domluvil na další knížce s lidma, se kterýma jsem to dělal. A už ten vztah je taky asi jiný, že mezi tebou a Albatrosem, že už jste prostě jako partneři. Jo, jasně, a tak to jsme byli vždycky, jo, mně přijde, že ten český knižní trh je v tomhle hrozně hezký, že prostě každému jde o to, jako především, že má rád knížky. A samozřejmě v tom prostředí těch velkých nakladatelství je to někdy složitější a je zapotřebí dělat nějaký kompromisy. U nás vychází 10 000 a víc původních titulů ročně, jo, což je prostě neuvěřitelné číslo úplně, jako 10 000 titulů ročně. Jo. A tak si vezmi, že prostě i jednomu z tisíce obyvatel téhle země prostě letos vyšla knížka. Prostě to je jako šílený množství. No tak není možný, aby každá knížka měla krásnou obálku a hezký ilustrace a byla na dobrým papíře a tak, že jo, prostě ty knížky těch začínajících autorů uděláš tak, aby byly a čeká se, mimochodem 80% knížek prodělá, jo, prostě 80% knížek ani nezaplatí svůj vznik. To znamená, že furt jsou to ty noví autoři, že z těch 10 000 co vyjde ročně. No, jasně, no. A nikdo neví, ale kterých bude těch 80% těch neúspěšných knížek. Jo. A proto neustále nakladatelství zkoušejí hledat noví autory a jednou za čas se někdo chytne hodně prostě s tím, co začne psát. No, tak takhle to je, prostě proto nevychází moje knížka první, taky vyšla s odpornou obálkou. Ale... Tu původní máš asi doma, ne? Ještě? No. S těma dvěma botama. S těma botama, to je fakt ošklivý, no ale takhle to je. A tak není, tak nějak se jako... Měl si v tu dobu nějakou představu a až potom si potkal někoho, jako nějakého grafika, který ti řekl, uděláme to jinak, nebo... Ne, tak prostě na to nebyly peníze tehdy, že to prostě se dělala knížka prvotina a nějakého autora v malým nákladu prostě, nebo relativně malým nákladu. To se takhle dělá, no, tak až když ta první knížka má úspěch, tak najednou tu druhou začnete plánovat prostě hezky, tak jo, jak byste chtěli. Takhle a to je. Prostě teda... V tom je ten knižní trh nekompromisní. Uh-huh. Prostě není možné udělat 10 000 jako krásných knížek ročně, to nejde. A ještě bychom neodbočili od té původní otázky, tak tu knížku, kterou ty si teďka vydal, proč člověk by si ji měl přečíst o tom Santagu, nebo co tam vlastně jako najde? Pro koho je ta knížka? No to já bych každému doporučil, ať si přečte nějaký jako lepší knížky, ale... Tak protože byly napsané zásadní díla. Ale to je taková hlubší filozofická otázka. Ne, já čtu skoro jenom klasiky. Já vlastně moc nečtu knížky, které vycházejí jako v současnosti, protože byť teda sbírám český cestopisy, já mám skoro všechny nakoupený, abych tak podpořil jako svý kolegy, ale... Já čtu ty knížky, které přežily 100 let a stále jsou slavní, tak to znamená asi, že prostě mají, že jsou výjimečně hodnotu. Dobře napsaný. Což ty tomu máš dobře našlápnout. To nikoho nebude zajímat za 100 let. Ale ta knížka, jako ze všech knížek, které jsem napsal, tak si myslím, že je
nejsilněji znát, že tam mám takový hluboký osobní vztah k tomu. Mm-hmm. A navíc jsem se na tu cestu vydával prostě v období života, kdy prostě mělo velký smysl pro mě tu cestu podniknout. Ta knížka ještě nová v tom, že to má takovou najednou románovou dynamiku toho, že se tam objevují postavy, které jsou existující napříč celou tou knihou, protože doposud já jsem se vždycky někam vydával, se někoho potkal, už jsem ho nikdy nevěděl. Ale třeba prázdniny v Česku nebo prázdniny po Evropě. Vždycky, no, prostě někdo mě vzal stopem, pak mě vysadil, už se tam nikdy neobjevil. A najednou od prvního dne putuju se stále stejnýma lidma, protože to tempo je podobný a neustále potkáváš stejný lidi. A dodalo to tomu takovej beletristický nádech, který ti umožňuje najednou úplně jako nový věci v tom psaní. A samozřejmě se zlepšuju v psaní taky. Jo? Vlastně za mě první dvě knížky, se kterými jsem spokojený, že mám pocit, že jsem je napsal tak, jak jsem chtěl, tak jsou prázdniny v Česku a všechny cesty vedou do Santiaga. S tím, že všechny cesty, ty prázdniny v Česku jsou hodně faktografický, je to ohromný voříšek napsat knížku o rodné zemi, cestopis, jako, proto to taky nikdo nedělá moc. Jako. A je potom byla ještě sranda, když si vysvětloval na přednáškách, různý, proč lidi říkají třeba jsem na šrot a takové věci, že opravdu o té faktografii a podobných věcech to bylo, ale je to, jako, je to zároveň... Tak snažím se přesně to přizpůsobit tomu, aby to bylo, zajímavé. No, ale ty všechny cesty vedou do Santiago, taky moje nakročení jako do světa beletrie a myslím si, ta knížka je hluboce lidská. Tím, že se tam prostě bavím s hrozně zajímavýma lidma, který se k sobě chovají hezky. A myslím si, že jestli jsou nějaké věci, které obecně lidi definují, že je znepokojují na moderním světě, jako je, že lidi spěchají a že jsou nevšímaví k sobě a že se neznají se sousedama a že jsou lidi agresivní, když řídí, tak si myslím, že ve všem je tahle knížka opačná, že to je o lidech, který se k sobě chovají hrozně hezky prostě. Který pomalu putují někam do Santiaga a vypráví si u toho svoje životní příběhy. A myslím si, že to má takový ten feel-good vibe, že to je trochu jako, víš, každý se rád podívá na Lásku nebeskou nebo si pustí Foresta Gumpa a věřím, že tahle knížka má podobný nádech, že se vlastně u toho usmíváš celou dobu, protože jsou tam jako jednak legrační situace a za druhý nějaký hluboce lidský situace, který si jako dovedeš živě představit. Takže si myslím, že ta knížka je vlastně hezká. Myslím si, že to bude víc líbit ženám než mužům, protože to je víc o mezilidských vztazích a to je jako předsudek, jo? Ale přijde mně, že prostě literatura, která se týká jako lidských vztahů, tak je víc vyhledávaná u žen. A myslím si, že to je fajn jak pro lidi, kteří tu cestu absolvovali a chtějí si na to zavzpomínat. A třeba se dozvědět nějaký historický pozadí, který tomu dává novou perspektivu. A já sám jsem k tomu spoustu načet, abych tu knížku mohl napsat. Tak je to hezký pro někoho, kdo se nachystá, že se na to natěší a zjistí, jak ty věci fungují. Ale i pro člověka, který ho nikdy vůbec nenapadlo, že by šel do Santiaga, protože já jsem ty lidi mohl potkat kdekoliv jinde. To mohla být knížka o tom, jak jezdím vlakem a bavím se s lidma, nebo jak jsem se přestěhoval na Floridu a pozoruju, jak žijou Američani. Jo. Nemyslím si, že vlastně ten motiv toho, že se putuje do Santiaga, je tam nějak klíčový. Hele, Láďo, a když teďka jako proběhne určitě nějaký tvůj, nebo proběhl nějaký vývoj od té doby, než jsi šel poprvé tu pouť do Santiaga, jak se jako cítíš jako změna člověka nebo cestovatele vlastně v průběhu těch let a jaký jsou jako teďka možnosti, když máš vlastně manželku nebo rodinu, tak jak jako se promění ten život jako cestování jako sám, nebo už když už máš ženu nebo rodinu nebo nějaký... Já si myslím, že by člověk nikdy neměl sazet na jednu minci a že není dobrý si najít jako jeden koníček a věnovat se jenom jemu a veškerý svůj život vystavit na tom, že cestuješ a prostě jediná tvoje vášeň životní je cestování. Já jsem to takhle nikdy neměl. Já jsem to vždycky měl rád, cestování, nějakou hroznou shodou okolností se to stalo mým povoláním, ale od začátku jsem počítal s tím, že to nebude navždycky. A já jednak jsem připravený psát knížky i o jiných tématech, pokud to lidi bude bavit. Za druhé si myslím, že jde perfektně cestovat i s dětma, pokud budeme mít štěstí a budeme mít děti, které prostě to budou zvládat a budou to mít rády. Jo? Ne, ne,
nemíním prostě svoje dítě nutit dělat něco jenom kvůli tomu, že to je můj koníček. A za třetí, pro mě vždycky to cestování mělo širší rozměr toho, že jsem jako objevoval nové věci. A to mi přijde hrozně zajímavé, jenomže objevovat nové věci jde stejně tak tím, že stopuješ po Evropě, jako tím, že sedneš na vlak do Budapešti a obejdeš si prostě zajímavý muzea v Budapešti během víkendu. Teď jsem to dělal třeba, bylo to super. Takže já se na to nefixuju vůbec. A myslím si, že já jsem tolik dostal na to otázek, jo, který... A já si to pamatuju, když jsem začínal psát před 10 lety, když jsem psal první knížku, tak ono bylo málo lidí, kteří říkali, jo, to je super, to prostě to udělej. A spíš lidi říkali, no tak prostě, nevím, dost... Pokračuji na magistra, já mám bakaláře z žurnalistiky a na magistra jsem se dostal, oni mě vzali nějak na prospěch a já jsem říkal, můžu napsat diplomku o tom, že napíšu jako, jako praktickou část diplomky knížku a jako teoretickou část se budu zabývat prostě žánrem cestopisu a tím, jak se, co definuje dobrý cestopis a tak. A v té praktické části bude jako ta moje kniha. A v tomhle nápadu mě nepodpořil vedoucí katedry, tak jsem řekl, tak já prostě víc zlepším svoji kvalifikaci tím, že napíšu další knížku, než tím, že budu mít tady magistra z žurnalistiky. Prostě nejlepší český novináři nemají magistra z žurnalistiky obvykle. Protože většinou jdou do praxe už během bakaláře a pak na to mají čas. Spousta lidí si to dodělá teda, ale spousta lidí má prostě úplně jiný vzdělání, jo? Že to není jako zase takovou podmínkou. Ale málo lidí mi řeklo, jo, to je super, můžeš psát knížky, tak to běž dělat. Jako když jsem, já jsem ještě se na vysoký jsem se živil tím, že jsem psal reklamní texty a najednou, když se mě začalo dařit s psaním knížek, tak mně přišlo přirozený, že se na to vykašlu, jo? Protože jsem viděl trochu větší smysl v psaní. Větší hodnotu knih. No, tak i takový to zdání smyslu vnitřní, tak prostě radši píšeš knížku, než prodáváš jachty, že jo? A jako, čím už nechci pro někoho zase velká vášeň prodávat jachty, jo? No. A pro mě nebyla, jenom jsem psal texty třeba o takovýchhle prostě tématech. A něco bylo hrozně zajímavý, ty texty, co jsem psal a proniknul jsem do takových různých oborů. Psal jsem třeba nějaký metodiky jsem přepisoval o zdravém vaření, jo, dost mě to dalo do života, ale mě to přišlo úplně logicky, když najednou se můžu živit psaním knížek, tak ve 22 prostě se vykašlu na tuhle práci, no, jasně, kterou můžu dělat kdykoliv jindy. A málo kdo mě v tom podpořil, a lidi říkají, a to bys měl dostudovat toho magistra a měl by si tohle, a já jsem říkal, mě 22, prostě já vůbec nic neriskuju, jo, já jsem mladej, plný života, já si práci snadno najdu. To byla ještě doba prostě, podobná jako dneska doba hrozně nízký nezaměstnanosti, jo. No a nakonec se ukázalo, že jsem měl pravdu, jo, že dneska máme dneska šestou knížku napsanou, mám z toho krásný povolání, dělám něco, co mám rád. Často ty stejný lidi, kteří mě od toho tehdy jako zrazovali nebo mě moc úplně v tom nepodpořili, tak najednou říkají, jak jo, tak ten spisovatel, ten Zibura, on k nám chodil. Narážíš na něco konkrétního? Nebo? Asi ne, ale je to zábavný, jak občas vidíš, že ty stejný lidi prostě, nepodpořili v tom, abych třeba psal jako diplomku, prostě knížku, tak teď říkají, že jsem, jestli nechtěl promluvit absolventským nějakým večírku, jako nechtěl, jo. Nepovažuji to za jejich zásluhu, prostě, že jsem začal psát knížky. Ale chci tím říct, že je dobrý být odvážný trochu a vědět, a samozřejmě drtivě a většina lidí neuspěje v tom, co chtějí, ale spoustu se toho naučíš, že jo. A já jsem taky neuspěl ve spoustě věcí, které jsem jako chtěl dělat, jo. A nakonec jsem musel prostě sklopit hlavu a říct dobře, tak... Jako v rámci toho psaní, anebo... Jasně, samozřejmě, jo, že třeba, já nevím, třeba jsem si nahrával svoje audioknihy sám a po třetí audioknize, kdy třetí audioknihu jsem dělal za svou pedagožkou prostě, která mě vedla, po každé větě mě učila, jak to říct líp.
Natočili jsme to, je to vlastně podle mě moje audiokniha o Arménii a Gruzii je docela fajn oproti těm předchozím dvěma. A prostě se mě tolik soudnosti, abych pak řekl, že ne, že prostě nejsem, bych neměl nahrávat audioknihy, protože na to nemám dostatečně školený hlas. A pak jsem to přenechal Martinu Písaříkovi, nebo jsem ze začátku, když jsme začali dělat přednášky, tak který dneska dělám asi 100, 120 do roka v různých koutech republiky, tak jsem měl takovou teorii, že prostě do každé té události facebookové k té přednášce, takže několikrát něco napíšu a pozdravím ty lidi a vysvětlím jim, že se těším a tak a budu tam dávat ty příspěvky, aby se něco dělo v té události a ty lidi se na to těšili. Založená. A prosím? Tvoje komunita je na tom založena, na těch tvých příspěvcích. No, no, ale jako ještě se říká, ty ostatní lidi, co dělají přednášky, jsou blbci, že to nedělají, ne? A prostě vydrželo mě to 2 roky a pak jsem zjistil, že to nejde stíhat, jo? Že prostě buď budu mít osobní život, nebo budu dělat tohle. A spoustu věcí, které jsem si myslel, jak budu velkolepě dělat, tak se nestalo, jo, a myslel jsem si, že někdy třeba bude někdo chtít moje knížky přeložit a nikdy se to nestalo. A tak, takže je spousta věcí mě vlastně jako nevyšla, které jsem předpokládal, že se stanou. A teď je otázkou, jestli se tím necháš ochromit, nebo jestli si jenom z toho vezmeš nějaké ponaučení. A ta chyba, a spoustu chyb jsme udělali, Ježíš, my jsme prostě tak s Martinem, se kterým plánujeme přednášky, jak jsme udělali prostě, já nevím, opravdu třeba 500 přednášek, to je určitě za posledních 10 let, jo, víc asi. A prostě, každý rok je jich víc, ne? Jakože jich děláš? No, tak ani ne, já bych řekl, že jsme to úplně nejvíc dělali první 2 roky, jo. Zase jsem, já měl prostě třeba 5 dní nebo 6 dní v týdnu a jsem měl někde přednášku. Já jsem, byl rok, kdy jsem nikde nebydlel, protože jsem spal každý den v hotelu v jiném městě. A říkal jsem, no to je skvělý. Teď lidi jsou blbí, protože lidi potřebují někde bydlet, jo? A pak zjistí, že to takhle jednoduchý není. A že najednou prostě seš nevyspalej a že... V čase ti to dožene. Jasně, samozřejmě. Jo. A nakonec nejseš chytřejší než ostatní. A mimochodem letos si vynechal vimperskou přednášku, kam to byl takový můj věčný dárek, co jsem mohl... Teď byla letos Vimper, jsem se blbě podíval. To jsem se podíval. Nebo jsem to nestihl, že já to dávám na Vánoce. Nebo byl v loni. Já ale, myslím, že v loni byl. Myslím, že byl v loni. No a my spíš jako jezdíme tam, kde už to známe, kam jezdím dlouhodobě. Museli jsme nějaký město ubrat, nevím, jestli mezi ně nepatří Vimperk. Si bohužel, jo. V čemž není absolutně nic osobního. My se jenom snažíme, aby byla nějaká spádavost těch přednášek a aby v každém regionu si na to lidi mohli jako zajet. A na Šumavě dělám Strakonice, Sušici a... Klatovi, ano. Jo, a prostě... Myslím si, že to je vlastně velký nadstandard z toho pokryčí. že jako spoustu... Že furt jezdím hodně do těch regionů, mám to rád. Ale tím chci říct, že prostě spoustu jsme udělali chyb, omylů prostě statisticky za těch 700 přednášek se musí spousta věcí jako podělat. Ale jenom se snažím vždycky si z toho vzít poučení a prostě udělat to příště líp. No. Takže... V rámci, ještě mě zajímalo, ještě teďka to bude trochu kontroverze, říkal si, že nikdy nebylo tvým cílem jako cestovat jako furt a ty si na jedné přednášce tady v Budějovicích na kampě, tak si říkal, že člověk by měl cestovat do nějaké doby a potom přinášet nějakou přidanou hodnotu svojí, jako kdyby vlasti zemi. To jsem spíš narážel, se mě někdo ptal asi na život v zahraničí, ne? Bych řekl, jo, že mně totiž přijde a člověk by měl, jo? Já si hlavně myslím, že každý svůj život měl žít tak, jak považuje za smysluplný. Ale když se zamýšlím nad svým životem, tak já to víš, já jsem to taky řešil prostě několikrát se ženou, jestli neodejdem žít do zahraničí. Jo? Teď jsme byli prostě týden v Helsinkách a najednou prostě vidí, že spousta věcí v té společnosti je tak dobře, že si říká, že toho nikdy nemůžeme dosáhnout. Mm-hmm. Jo? Ve smyslu toho, jak třeba jsou lidi jako klidný, jak tam prostě není jako žádný bezohledný provoz a jak je tam opravdu vysoká kvalita života z hlediska toho, že ty jdeš centrem Helsinek, nikdo tam netroubí prostě, nikdo neparkuje na blikačkách jako u přechodů, není tam žádný hluk, nikdo tam nevykřikuje nic, nikdo se ti nesnaží nic prodat, nikdo tam nežebrá
a ty jenom jdeš a můžeš se soustředit prostě na cokoliv se ti zrovna chce. Mm-hmm. Jo, je tam spousta sociálních projektů. Vlastně je to jako velice vysoce vyvinutá země. A napadne tě, jako jestli by nebylo jednodušší to tady zabalit a odstěhovat se do Helsinek, kde už ty věci jsou. Ale mně to přijde zbabělý, jo, protože prostě tam už ty věci jsou a tady můžeš být součástí té změny. A mně to přijde krásný, že tady v Česku stále v něčem můžeš být první. Mm-hmm. Že můžeš být první člověk v Budějovicích, kdo má dobrý kafe. Nebo to už se jako odehrálo, ale vlastně 10 let nazpátek to platilo. Že? Mm-hmm. Nebo můžeš být první. A třeba jsem byl první v tom, že jsem byl mladý autor, který začal psát systematicky nějaký cestopisy. Jo? Mm-hmm. Což se už považovalo za takový žánr pro starý lidi. A nebo někdo občas napsal jednu knížku. Já jsem systematicky napsal během 10 let prostě 6 knížek, za kterýma si stojím, že jsou přinejmenším krásně ilustrovaný, poctivě zeditovaný na dobrým papíře, prostě to vypadá hezky a moderně ty knížky a že se inspirujem na západě a že to je prostě pěkná věc. Mm-hmm. A v takhle staromilském žánru, jako je cestopis. A byl jsem s tím, a je spousta lidí, kteří píšou cestopisy a píšou krásné cestopisy, a byl jsem první ten mladý autor, který udělal takhle dlouhou jako sérii, jo, po roce 2000, řekněme. A to je krásný, že může být v něčem novej. A první. A přijde mi jako úžasný na tom cestování, že může načerpat ty zkušenosti ze zahraničí, a pak je přinášet sem. A v tom mě třeba přijde hodnotný, a snažím se tomu věnovat, to cestování, když seš delší dobu na jednom místě a vlastně si, jako vy, když pojedeš navštívit pyramidy, tak je to zajímavý, ale moc se neobohatíš, jo, ale když půjdeš žít jako na 2 roky do Velké Británie nebo prostě na Nový Zéland nebo na Island, mm-hmm, a budeš tam žít a budeš prožívat tu každodennost, tak prostě najednou budeš mít úplně jiný pohled na věci, prostě úplně jiný přístupy k sousedství, úplně jiný přístupy k místním komunitám, k tomu, jak vařit, prostě, jak krmit svoje děti, jak vzdělávat svoje děti. Úplně, jakoby totálně, jo, prostě. A to mi přijde jako skvělý mít tuhle zkušenost. Mm-hmm. A pak se vrátit, a tady si říct, dobře, tak hele, já jsem byl teď prostě na Islandu a tohle mě přišlo zajímavý, že to umějí Islanděni líp než my, tak co můžu udělat pro to? A budeš ten první soused, který to začne dělat, který si nepostaví ten plot třeba bude přesně, budovat jako tu komunitu. Je to tak. A přijde mě to jako ohromně vidět, že se vracejí ty lidi z toho zahraničí. Mm-hmm. Protože Česko je jako ohromně fajn země, kde žít. Souhlas. A je to země, která je velmi bezpečná. A to jsou i takové hodnoty, které tě znova nenapadnou, dokud nemáš to srovnání s tím zahraničím. Jo? Že tě nenapadne vnímat jako hodnotu, že České Budějovice jsou prostě bezpečné město, kde je čistý vzduch. A pak najednou žiješ nebo nevím, já jsem byl třeba v Teheránu prostě v prosinci, mě byl snad trochu nemocnej, když jsem tam jel a za měsíc jsem nebyl schopný se vylečit, protože tam všude byl tak neuvěřitelný smog, jako v každém prostě městě Iránu, protože tam jezdí ty vyřazený auta prostě s těma příšernýma dýzlovýma motorama na nějaký pochybný palivo. Žádný, že najednou jako přijedeš do Budějovic a řekneš si, no jo, ale v České Budějovice jsou krajské město s nejčistším vzduchem v České republice. A to jsou hodnoty, které tě nenapadne vůbec o nich uvažovat, prostě dokud jako nemáš to srovnání. To je to samozřejmost. A no, a to je další věc, v čem prostě to cestování mi přijde obohacující, že můžeš přinést ty zkušenosti a přinést je jako domů. A tohle byla vždycky hlavní pozice, nebo ty cestovali lidi byli ceněný právě proto, že věděli, jak to funguje jinak. Mm-hmm. Že jo? Takhle se šířila věda prostě, že se někdo jako podíval do toho Egypta, někdo z Řecka a viděl, jak tam počítají věci a přines to do Řecka, jo. A dneska už samozřejmě vědecký objevy se šíří jinak, ale takový ty sociální, že jako pro mě je to velice formativní prostě strávit týden v Helsinkách a vidět, jak ty věci jde dělat jinak, no. Hele, a my jsme oba dva žili jako déle v zahraničí a měli jsme takový jakože iluze o tom, že vlastně, nebo ne iluze, jakože Češi jsou vlastně super lidi. Máme to jako furt stejný dojem. Ale teďka nás trošku, i když prostě jsme jako malí ryby, když to tak řeknu, jako na sociálních sítích třeba vůči tobě a tak, ale člověk potom jako začne přemýšlet, když začne vnímat nějaký jako ty lidi, kteří jsou prostě teda řekněme třeba přísní v nějakých reakcích na něco, nebo na knížku, nebo i teďka na poslední podcast, co si dával ty poslední post, tak my se jako vlastně pereme s tím, jak s tím jako bojovat, nebo jak na to nahlížet a nestrácet vlastně iluze vůči české populaci, protože na
rovinu, takhle jako nikdo ti to neřekne, ale na třeba těch sociálních sítích ano. A my jsme teďka měli jeden prostě reels na Facebooku, kde jeden náš host opakoval, protože to není školený prostě rétor jako ty, tak prostě opakoval prostě, nebo jako. A je na to prostě neuvěřitelně strašně moc nějakých hejterů, komentů, ale všechny prostě špatný. Jak jako s tímhletím potom se s tím třeba ty pereš, ty se s tím asi moc nesetkáš, že jsi pozitivní člověk ve světě. Slovo jakoby hodně, to se nějak vkradlo do mýho slovníku, vůbec nevím, jak se to stalo a jak už to tam zůstalo. Víš, já si myslím, že naprostej omyl a nabízí se to samozřejmě, ale prostě nesmíš hodnotit svět podle prostředí sociálních sítí, to je jak kdyby jsi pustil Ramba a pak si řekl, že je svět hrozně násilný. Jo, to je... To prostě není realita, protože, nebo je to hrozně malý výsek reality. Já neznám člověka, já skutečně neznám, možná vy znáte, já neznám člověka, který by pravidelně se věnoval tomu, že komentuje na sociálních sítích. Já taky protože ne. Kdo má naplňující život, tak je radši s dětma venku, když je hezky, nebo prostě normální člověk se nebude hádat s jinýma lidma na sociálních sítích. A myslím si, že prostě je malá výseč lidí, kteří se rádi hádají, nebo mají hodně času, mají to jako koníček. A někoho konflikty vysilujou, já jsem třeba ten člověk a někomu to vyhovuje, jo? Že prostě se tak rád je od rány, tak se občas někým rád pohádá. A to jsou lidi, kteří jsou aktivní na těch sociálních sítích, protože jim tohle prostředí vyhovuje. Ty na to koukáš, říkáš si, ježišmarja, to je hrozný takovejhle svět. A není prostě, běž se tam podívat ke kluzišti, jako jo. Prostě ne, je to strašně je to na snadě prostě soudit stav společnosti podle sociálních sítí, ale to je nepovedený sociologický výzkum, kterýho se dopouštíš prostě, ty tam nemáš objektivní vzorek společnosti, až na sociální sítě budou psát děti, až tam budou psát skutečně, až tam budou psát prostě lidi napříč společností, tak podle toho můžeš soudit jako stav společnosti, ale v současnosti tam přispívá naprostý minimum lidí. A dokonce na to jsou zpracované studie, jo? Že to jsem četl studii o chování diskutujících na, a tehdy to nebylo na sociálních sítích, ale pod článkama třeba na iDnesu a tak. A výsledkem té studie bylo, že to je hrozně malá skupina lidí, který často jsou vhodní zaujímat pod různýma článkama protichůdný názory, jenom proto, že se prostě rádi dohadují s lidma a vyhovuje jim, že budějí ty emoce z toho. Emoce. Máš se na to vysera, nekoukej na to. Jo? Ale je to hrozný, je to smutný. Je to samozřejmě smutný. Myslím si, že bys to lidi jako nemuseli dělat, že to je škoda. No posmívat se někomu za to, jak mluví, je prostě nesmysl. Ale jako přeci zase, když to dekoduješ a racionálně se nad tím zamyslíš, tak přeci... A já vím, že to je těžký, ale tak si musí říct, tak pokud se někdo posmívá někomu jinému za to, jak mluví, tak je já mám hrozně rád obrat, jako nezajímá mě názor člověka, ke kterému bych si nešel pro radu. A to je úplně, to vystihuje všechno, prostě, jako ten člověk ti vecpal takhle svůj názor, prostě, ale... Když ti někdo strčí do huby slimáka, tak ho taky nespolkneš, no, jako... Prostě některý lidi tě oblažují svýma názorama, aniž bys o ně žádal a má prostě to nechat. Ale mě to taky mě to sere. Jako, taky mě to sere. O to víc, že vlastně ty v knížkách, tím, že si říkal, že chceš být na začátku té změny, jako toho tady v České republice, tím, že si začal psát ty cestopisy jinak, tak ty ale v těch knížkách, a tak to na mě působí, že chceš předávat to dobro, nebo jako chceš v lidech změnit, nebo ne změnit, ale udělat to uvědomí si, že ten svět je vlastně jako dobrý, že někde si necháš batoh a máš tu víru v to, že ti ho někdo neukradne. Třeba na základě tyhle tý myšlenky jsem se začal takhle chovat jako taky, že jdu, tady nechám v kavárně, bych nechal že batoh, a šel si jako sednout někam, nebo došel si na záchod ve víře, že mi ho nikdo neveme. Dokud mi ho nikdo neveme, pak si tak řekne... To jsou, teď to vyznělo teda hrozně, já asi není na počátku myšlenky, chci nastartovat nějakou celospolečenskou změnu. Ne, to vůbec ne. To vůbec myslel, ne. Takže je zajímavý na tom prostředí země, která prošla nějakou velkou transformací, čímž myslím prostě přerod plánovaného hospodářství na tržní a přerod prostě nedemokratických voleb na demokratický a prostě revoluci celou.
a se kterou souvisí najednou prostě svobodná činnost neziskových organizací. Jo? To, že teď můj otec mi vysvětlil, já se nechci s nikým družit, já prostě s těma blbcema v té práci, já ještě po práci musel se družit, já to nesnáším a chápu ho vlastně, ale my už to nemáme, jo? My už prostě hledáme naopak ty komunity, protože nikdo nás nenutí je vytvářet prostě. Nikdo ti nenutí, abys byl členem nějaké organizace a chodil si na její schůzi. No ale tak chci říct, že je zajímavý, že můžeš být první s něčím, co na západě už všechno je, jako v tyhle ty věci, a tady ne, takže prostě mi... Ale mě to nenapadlo, že budu jako první mladý autor, který nějak jako sériově píše cestopisy, jo, v té moderní době, a tak stalo se. A teď je ale spousta dalších, jo, a je to skvělý. A doufám, že jsem teda nikoho nezapomněl, možná, že to někdo dělal, já o něm nevím, ale... Ty dobrý věci mě vždycky přišly zajímavější než ty negativní. Jo. Mně přijde úplně... Já si hrozně vážím toho, že někdo je ochotný té knižce věnovat čas a říkám si, dobře, tak proč to čte? Asi to nečte proto, aby poslouchal, jak mě bolely nohy, nebo jak se mě puchyře, nebo oblíbený téma cestopisu, jak se mě průjem. Tak mně přijdou zajímavé ty věci, které chci předávat dál, jako co chci předávat dál. Prostě dobrý věci. Jo. A myslím si, že je hrozný deficit, o těch negativních věcech se dozvíš prostě, to ti jako ne to tomu neutečeš. To jako, vždycky se to k tomu dostane, cokoliv. A pokud některý z nich jsou důležitý, tak i kdyby si prostě odpojil internet a odjel si na chatu a tam si byl sám, tak ti to nakonec řekne soused prostě, který přijde zkontrolovat, jestli mu nevykradli chatu přes zimu. Jako ty zásadní věci se k tobě dostanou, jo, že a já nevidím ani smysl v tom, proč bych si měl číst o vraždě v Klanovickém lese. Já nevím, v čem tato informace obohatí můj svět. No a tak mě vždycky přišlo zajímavější se jako zajímat o ty pozitivní věci. A když už o něčem píšu, tak psát o těch pozitivních věcech, protože mně přijde, že tady je velká nerovnováha toho, jak jsou ty věci zastoupený. No a evidentně to lidi o tom chtějí číst, jo? Proto si kupují moje knížky. No. Jo, a nesetkávají se potom s tím, že tě lidi berou jako z toho snílka, jako, nebo toho, co má růžový brýle? No, nekonfrontuje s tím někdo? Mně přijde, že je dost příznačný pro prostředí český, což je jako hrozně zobecňující vždycky, jo, že co je český prostředí. No jasně, prostě. No jasně. Už asi dvakrát nebo třikrát jsme to tady zmínili. Hrozná generalizace, ale mám pocit, že často zaměňujeme jako nihilismus a moudrost, že vlastně ten, kdo je nihilista, říká všechno je na hovno, všichni jsou svině, tady nemá cenu, nic, prostě tohle. Takže jako moudrý, že je zkušenější než ty a že ty, když nezdílíš ten jeho negativní pohled na věc, tak jenom nemáš jeho životní zkušenost, už je objímající, že on už se přesvědčil, že už má být prostě mizantrop jako celý život. A myslím si, že nihilismus a moudrost jsou dvě odlišné věci. A když tě někdo jako označuje za naivita je krásná věc, jako proč máme rádi děti, protože jsou děti naivní. To je to krásné na nich. Jo. Proč musí dělat ty revoluce studenti, protože jsou naivní. Ale v tom pozitivním smyslu slova, že mají ty hodnoty prostě a nebyli tolikrát zrazený. A já už to vnímám i ve svých 31, že jsem mnohem míň jako... Mnohem je těžší pro mě se natchnout pro ty věci a mnohem méně jsem idealistický vlastně, než jsem byl ve 20, to přirozená geneze. A proto je skvělý, aby vždycky ty mladí lidi měli v ruce nějakou, aby byli slyšet prostě, protože mají v sobě něco, co už pak jako ztrácíš. Ztrácíš to každým, ale proč to ztrácíš? Jako ztrácíš to kvůli každému blbci, kdo ti odře auto a nenechá ti lísteček, ztrácíš to kvůli každému člověku, který tě předběhne ve frontě na schvál, ztrácíš to kvůli každému člověku, který je na tebe bezdůvodně agresivní, ztrácíš to kvůli každému člověku, který křičí na svoje děti a ty ho pozoruješ ve veřejný, rozumíš? Jasně. Tyhle ty ideály ztrácíš kvůli jako... Protože furt se obklopuješ těm informacím a myslím si, že ztrácíš mnohem méně, když žiješ jako v Kanadě, kde se tyhle věci nedějou. No. A taky to bylo skvělý strávit čas v Kanadě a vidět prostě, jak lidi... Já se nevidím měsíc nikoho křičet na svoje dítě. Jo? Evidentně to jde i bez toho. Já nechci nikomu říkat, jak má vychovávat svoje děti. Já prostě dítě nemám. Brzy chci, nevím, nerozumím tomu. Doufám, že budu ten rodič, který na své dítě nekřičí, ale nedokážu teď soudit. Každopádně jsou země, které dokazují, že to jde. Aha. Jo? A je zajímavý to vidět. Prostě. Je to velice silná moje vzpomínka na návštěvu Kanady, jak jsme v kempu, už asi třetí týden v Kanadě a tam je nějaká
paní z východu Evropy, která křičí na svoje dítě. A my jsme čekali ve frontě na recepci a teď tam s náma byli nějaký Kanaďani a bylo vidět, jak jim ta situace je hluboce trapná. Aha. Že se něco takový odehrává. Tak oni teď tak kouk, prostě bylo to, jak kdyby tam souložila nějaká dvojice. Jo? Prostě takový, že jako nechceš zasáhnout, protože je to nějaká jejich soukromá věc a zároveň máš pocit, že se to strašně moc jako nedělá. Jo? A tehdy tě to přiměje se nad tím zamyslet, jestli opravdu tohle to je jediný způsob, jak vychovávat své děti, když vidíš, jak někdo je tam hluboce a pak ten stejný člověk tam se svýma dětma opejká marshmallowny prostě a povídá si s nima u ohně. Jsem naivní a jsem cíleně naivní a chci si to zachovat a mrzí mě prostě každý okamžik, kdy jako ztrácím svoji naivitu. Ale mě i ale já mám třeba, myslím si, že tak ty hodnoty, ty důvěry jsou hrozně hezký a třeba jsem nadšený z toho, jak vznikly ty samoobslužný bary různý. A to já úplně miluju tu srážku vždycky toho nihilismu a toho idealistického člověka, který si prostě bude vžet ten samoobslužný bar, takže dá basu piv prostě do potoka, k tomu dá pokladničku. A já to často navštěvuju, vyhledávám, jo, ono už jich dneska desítky po celém Česku a teď vidím, jak ty lidi tam konverzují prostě s tím člověkem, který to udělal. A první otázka je vždycky stejná, prostě kradou vám tady lidi. A on říká, ne. Prostě ne, jako jednou se stalo třeba, že ta basa zmizela, ale on zase tolik lidí mi hodí víc, že se to vykompenzuje a lesní bar v Jeseníkách, tak jednou se tomu člověku stalo, že to byl první lesní bar, to vzniklo asi před 17 lety, jednou se mu stalo, že mu to někdo vybral za celou tu dobu, jo. A to je hrozně krásný vidět tu konfrontaci, ta první myšlenka, víš, jakoby tolik otázek, na který se můžeš zeptat, jako proč někdo udělal něco takhle hezkýho a to první, na co se ptá, a kradou vám lidi tady. Kolik to vydělává? Ty, to si myslím, že ne, že vlastně je to většinou tak jako levný, že a myslím si, že už i mentálně, že už umíme přijmout, že někdo generuje počestný zisk a nepovažovat to za to, že se obohacuje na úkor někoho jiného. Ale asi jsem naivní. Jsem naivní rád. Mě to právě zajímalo i v návaznosti na tu otázku, jak jestli ty bojuješ s tím hejtem, jestli tě to ještě nějak jako ovlivňuje, nebo přesně jak jsi říkal, že jdeš si pro radu za člověkem, kterýho jako ty uznáváš, a nebo prostě to přejdeš jenom. A mě lidi za stolik hejtujou. Jako, já bych neřekl, že se toho na moji hlavu snáší tolik. Ale já si taky myslím, že když něco děláš dlouho, tak už si lidi zvyknou, že to děláš. Jo? Když jsem začínal s tím, tak to bylo jako náročnější. Lidi byli občas na mě zlí víc, než bych si zasloužil. A dneska nebudeš psát prostě Jiřina Bohdalová, proč je herečka? Prostě tahle ta bude herečka? No tak prostě Jiřina Bohdalová je herečka prostě 60 let, tak už se lidi asi smířili s tím, že to bude dělat. A myslím si, že čím déle ty věci děláš, tak tím míň paradoxně těch hejtů dostáváš. Takže jestli mě naopak něco, ne, asi to není v nějaký hrozný téma mýho života, já teda taky moc nečtu ty komentáře a vlastně přispívám čím dál méně na sociální sítě. I přemýšlím, že bych to úplně zrušil. Dlouho už o tom přemýšlím. A jestli mě něco otravuje, tak je to spíš to množství zpráv, kterýma jsi zahlcený od lidí, kteří od tebe něco chtějí, tak to je prostě náročný. A to jim nemám za zlý, to je vlastně hezký, že si koupili knížku a tak, ale že toho moc, tak už ti z toho pak tečou nervy prostě. Zejména teď třeba před Vánocema, tak A typicky, jako že chtějí třeba podepsat knížku, nebo no, takový nejrůznější věci. Jako obecně si fakt velký množství lidí žádá nějakým způsobem tvůj čas a občas nárokujícím způsobem, že třeba slušně odmítneš a moje oblíbená zpráva psala. Pro mě třeba nemožný se s někým potkat a napsat mu věnování do knížky, že ono to vypadá strašně jednoduše, jako ahoj Láďo, můžeme se někdy v Praze potkat a ty mi napíši věnování do knížky. Já dělám 100 přednášek do roka, kde komukoliv to věnování napíšu a to je tak náročný se s někým potkat, jako už to jenom znamená, že musím být na konkrétním místě, jo? Prostě v konkrétní čas, a mě se třeba změní plány, teď ho musíš kontaktovat, fakt je to spousta jako úsilí. Kvůli jednomu vynaložený pro to, aby někdo pak odevře svoji knížku a řekl, oh, tady je věnování, jo, hezký. Prostě to nepřijde efektivní a ty knihy, pokud se chce živit psaním, tak je tak vysokoobrátková věc, že já nevím, já mám z toho výtisku třeba pár 10 korun, víš, tak prostě já nemůžu nikomu věnovat ten prémiový čas, jako, že jsem,
Nechci vypadat neochotně, ale prostě já radši napíšu další knížku, než abych psal věnování prostě do knížek. A to člověka pozveš na přednáškách. A s radostí to píšu vždycky lidem na přednáškách, protože jo. To je... Jo. Já jsem vděčný, že tam přišli, ale myslím si, že vlastně trošku se snažíš jako obejít ten systém, když někomu píšeš, že se s ním chceš potkat někde v Praze a hele, můžete se se mnou potkat prostě 15krát do roka na mojí přednášce. A tu knížku jde objednat z internetu s podpisem. No. Nebo často třeba natáčet videa pro někoho a já prostě nevím, proč bych, možná se neochotnej, ale spíš už jsem přepracovaný, prostě nemám kapacitu na to natáčet videa. A zase vidím, že ti lidi žádají tvůj čas. Čas, který čas, který nemůžeš věnovat svojí rodině, čas, který nemůžeš věnovat svým blízkým. Každý z nás chce mít nějakou pracovní dobu, svoji přeci, a na tom se shodneme. A nechceš, aby prostě ti z práce volali jako v 11 večer, prostě, ať něco, ať 5 minut něco. No tak mě píšou lidi v 11 večer, ať jim 5 minut natočím video. A tak to je třeba věc, kterou řeším, ale je to v pohodě, já prostě to slušně odmítám. A mám nějaký třeba, když je to pro starý lidi, tak to většinou udělám. A když mám méně práce, jak to udělám. Když mám víc práce, jak to, ne, tak to odmítnu. A ono, i to odmítnutí vlastně tě stojí nějaký čas. Odepsat. Nezanedbatelný. Zamyslet se na to odpovědět. No a já třeba, proč to celý říkám? Psala mi jednou paní, že by chtěla napsat věnování někde do knížky. Já jsem přesně si napsal, že můžete přijít na jakoukoliv přednášku a jindy prostě já se omlouvám. Já na to nemám čas, protože jsem každý den někde jinde a když už jsem v Praze, tak jsem nadšený, že mám prostě tu svobodu si ten den dělat, co chci a nechci se vázat na jedno místo, kde bych se s váma potkával. A ta paní mi tehdy odepsala. No, tak za tu dobu, co jste tohle psal, už to mohlo být hotový. Tak to je třeba, to je věc, která tě zamrzí, že jo. Že pak ti to... tak prostě. No a z tohohle toho důvodu ty to chceš, ty si přemýšlíš nad tím asi tím, že je zrušíš, aby si získal ten čas, a nebo je to z toho důvodu, že tam nechceš jako už přispívat, že bys chtěl dělat jako plnohodnotnější činnost? Ne, tak mně to přijde hezký, tak je to platforma, kde můžeš psát věci, které se dostanou k lidem, to je vlastně krásný, ta demokratizace tý... No i díky ní si trošku vyrostl, že jo? Jasně, samozřejmě, jo, a je to nějaká, já se nemůžu divit, že mě píšou lidi, jako když to je dostupné, to je prostě, takhle fungují ty sítě, jo, to já vůbec nejsem uražený, že mě někdo píše, jenom někdy ty lidské emoce jsou komplexnější, že to není tak, že bys prostě celý svůj život si říkal, ano, já díky sociálním sítím prodávám víc knížek, můžu se živit svým koníčkem a to, že mi píše hodně lidí, kteří po mně chtějí hodně věcí, z nichž některými přijdou irrelevantní, tak je nedílnou součástí toho, to si dokáže říct takhle racionálně a občas tě ty věci prostě serou. Jednoduše. Rozumíš, prostě. Jako, když půjdeš na druhý božího dvánoční si koupit husu a nebudou mít husu, tak si taky neřekneš, to je přeci úžasné, že žijem v zemi, kde na druhý božího dvánoční je otevřený obchod, kde si můžu koupit cokoliv jiného, než teda dneska husu, jsi nasranej, že prostě si nesehnal husu. Ale proč to říkám? Že spíš zvažuju ten čas, jako, protože já chci psát hezký knížky, já chci dělat pěkné přednášky a ono, psaní knížek a to, že já přednášky jak ti umožňuje být časově vysoce efektivní, protože oslovuješ velké množství lidí najednou a díky tomu to můžeš vyladit do posledního detailu. Jo? Když prostě máš knížku, který pracuješ rok, tak prostě opravdu můžeš vyladit ten detail a každý ten člověk, který vezme do ruky, tak má v ruce ten produkt, který za tebe už ho nedokáže udělat líp. A to úplně neplatí s těma konverzacema jeden na jednoho. Že prostě když najednou máš odpovídat na komentáře na sociálních sítích, jako odpovídáš jednomu člověku. Někdo ti píše mail, odpovídáš jednomu člověku. Je tam ohromný jako nepoměr. A hlavně ti přijde další odpověď. Já bych rád asi věnoval svoji energii tomu, abych vytvářel věci, které jsou dostupné pro každýho. A proto taky přesouvám svůj zájem víc ke knížkám od přednášek, že nebudu už dělat... jako nebudu přibírat další místa, kde dělat přednášky, abych přijel jako do Karlovy Studánky. Třeba krásné město, jednou jsem tam měl přednášku. Krásné lázeňské město, ale fakt utopený prostě v lesích. A vím, že kdo o to fakt stojí, tak si může z Karlovy Studánky dojet do Jeseníku. A zároveň vím, že když napíšu knížku, tak kdokoliv z té Karlovy Studánky si ji může půjčit v knihovně, nebo si ji může objednat, nebo si ji může půjčit od někoho. A
a já chci vytvářet ty věci, které jsou dostupné všem, no a taky chci mít prostě funkční přátelský a rodinný vztahy a nějak už mě do toho mýho konceptu toho, jak nakládat se svým časem efektivně, tak když si vezmu jako ty tři pilíře, což je v čem vidím smysl, co mě živí a co mi dělá radost, a většinou se tyhle ty věci prolínají, tak ale najednou jako u těch sociálních sítí a u těch interakcí na těch sítích, tak mě to přijde nejvíc nepříznivý. Jakože občas mě to dělá radost, občas mě to štve. Když už mě něco naštve, tak z 80% je to něco, co se odehraje na sociálních sítích. Věnuju tomu spoustu času a nejsem si jistý, jestli jako je ten čas efektivně vynaložený, jestli to tolika lidem dělá radost, jako třeba moje knížky. Jo? Mm-hmm. Takže to je taková moje dlouhodobá úvaha, jestli si to nezrušit, no, ale stejně to asi neudělám. Taky kolikrát zrušil jsem teda Facebook, že nepoužívám vůbec telefonu, jenom na desktopu, že používám tam tu sociální síť na mobilu jako Instagram, ale hodně často mě to strhne k tomu, že se k tomu vracím, že jednou tu aplikaci smažu a pak ji zase nainstaluju kvůli něčemu, že třeba jsme na cestě a chci přispívat na ty sítě, pak to zase pak jako mi dělá problém to zase smazat, že se tak nějak, buď to podle mě musíš udělat to rozhodnutí, udělám to, anebo prostě jasně, to bude... Jasně, no, a ono všechno je nastavené tak, aby to bylo co nejvíc návykový, že jo, protože já třeba teď jsem si pořídil nový telefon a já jsem měl na starém telefonu zakázaný všechny ty anotace, že se mi v žádném případě nezobrazovalo, že mi někdo napsal komentář na Instagramu nebo na Facebooku. To nastavení se ti kompletně přenese z toho starého telefonu do toho nového až na to nastavení těch anotací, takže ti zase chodí prostě, jo, a musíš mechanicky to zase vypnout, aby si tam netrávil tolik času, no, ale myslím si, že je důležitý se o tom bavit, protože pokud najednou něco se objevilo v našich životech, co tam před 20 lety nebylo a průměrný člověk tím tráví 2 hodiny denně, což myslím, že klidně bude i víc, že jako průměrný Čech tráví na sociálních sítích víc než 2 hodiny denně, tak to jsou jako 2 hodiny, které jsme měli, teď je nemáme, protože trávíme tímhle a je naprosto legitimní si položit otázku, jestli nám to dělá radost. Jo? A pokud nás to víc štve a znepokojuje, než nám to dělá radost, tak prostě bych to nedělal. No? A pokud že jo, lidi mají pocit, že ten svět je zlý, protože na těch sítích jsou na sebe lidi tak zlí, tak prostě nejlepší. Už to pak nevidíš. A přestane to existovat v tom životě. A no, to je, jako nemusíš se tomu vystavovat. Hele, a Láďu, už se nám pomalu krátí čas. Máš nějaký, jako na závěr nějaký lifehacky, třeba jak udělat život, nebo jako jak ho vnímat jako hezčí a veselější a pozitivnější, jako ve stylu právě tady, nebo příjemnější i to, že prostě tenhle styl, jako nechci se ptát člověka, co má za povolání, abych se k němu nechoval jinak a nějaký takovýhle... Ne, tak to je hezký na těch knížkách, že se tam bavím s lidma o životě a každý ti dá nějakou radu, že jo? No. A já můžu to zprostředkovat a to je vlastně to, co vidím jako největší smysl svých knížek, že já se tak jako vydám do světa, tam se pobavím s lidma, protože mám štěstí, že umím dobře anglicky a mám na to čas a můžu se tomu věnovat a jsem zdravej. A najednou to zprostředkuju té paní, který je 80 a už by to pro ní bylo náročné se do toho Španělska vydat a už by se s těma lidma nepobavila, protože prostě neumí anglicky. A chci to tak já jsem vyšel z toho novinářského prostředí, to je podstata prostě novinařiny, že jako přinášíš ten svět lidem domů. A tyhle moudra do života mám hrozně rád, takový, že tak vždycky z něco přijde zajímavý, tak to rád předám dál. Jako když mě říkal, ano, ten Kanaďan říká, se nikdy neptám lidi na jejich povolání, protože když znáš, jaký je povolání člověka, to je nejsilnější škatulka a už se s ním bavíš nějakým způsobem. A já fakt jsem to přestal dělat, je to skvělý prostě. Já jsem nějaký vůl, že jsem se ptal prostě lidí na jejich povolání. Je to nejsnažší, co můžeš udělat. Jako jedno z prvních jako otázek. A já teď chodím občas do takového baru, co máme za rohem. Často, když přijedu v noci z přednášky, tak mě se ještě nechce spát, tak si tam jdu dát jedno pivo o půlnoci a já vůbec nevím, co ty lidi dělají, se kterýma tam trávím čas. A je to skvělý prostě. A oni jsou z toho taky nadšený, že se tam nikdy nebavíme o práci. A to víš, no, takový rady do života. Mě to je... Já bych chtěl asi každý den řekl něco jiného, jo. A myslím si, že třeba je jako dobrý, když se bavíš s lidma, kteří jsou starší než ty obecně, kterých si vážíš, nebo čteš o nich, jo?
že to čtení je vlastně konverzace se strašně zajímavýma lidma. A já mám třeba takovou zásadu, že se jako nedohaduju s lidma na ulici. Že prostě já nevím, mě je zajímavý, jak už se trošku i do toho offline prostoru předávají ty nevyžádaný názory, vidíte, prostě tam sedíš v hospodě, teď se mi to stalo někde v Krkonoších a najednou mi tam přišel někdo v ovočkování něco říkat a prostě pět nad ní, to nemá vůbec smysl se dohadovat, jako proč bych si tím kazil večer, tak jsem nějak takhle odklonil to téma konfliktní a nevím, no, ale přijde mě jako super se bavit s lidma, který pochází z hodně odlišného prostředí než ty, protože ti to, s čím víc lidma se bavíš, tak tím víc... Narušuješ tu svoji bublinu. Přesně tak. A s tím víc očima dokážeš jako hledět na svůj život. Ale žádný instant moudro nemám. Asi první, co mi mě teď napadlo v duchu toho, o čem jsme se bavili, je, že by člověk neměl být jako přesvědčený o tom, že někdo jiný má tak idylický život, jak se může zdát. Jo? Že prostě já píšu knížky, je to krásné, si řekne, on píše knížky o cestování, to je nádherný. A je teda, ale já prostě u každé knížky sedím rok na zadku, prostě strašně bolí záda. Teď teda ne, protože jsem začal lézt na stěnu a posílil jsem ty zádový svaly a když jsem psal knížku o Česku, mě naprosto nesnesitelně bolely záda. Je to práce, která vyžaduje hluboké soustředění a se to zničený prostě večer se mnou není řeč, protože přemýšlím, co budu psát druhý den. Není tam moc prostoru pro chyby, protože každá chyba, kterou uděláš, tak prostě když tam uděláš blbou chybu, tak ti napíšou stovky lidí. Když seš takhle aktivní ve veřejném prostoru, tak je tak hrozně hezký, že se můžeš živit tím koníčkem svým a že tě zvou do těch podcastů a tak. Na druhou stranu prostě já, kdybych tady řekl rasistický vtip, tak se budu muset s tím potýkat ještě několik let. Jo? Jo. A ty, víme, že to je asi trochu jako extrémní, předpokládat, že jsem rasista na základě toho, že jsem napsal 6 cestopisů prostě, kde se bavím s lidma všech národů a barev pleti, ale kdybych to udělal, tak prostě jako se to stane virálním. Jak ten Damokles prostě, když měl nad sebou ten meč, že jo, nebo když chtěl ukázat někomu, že to vládnutí není taká idylka, zavěsil nad něj ten meč. A celkově, že prostě každý má ve svém životě problémy, jenom o nich nemluví na potkání. Jo? A já taky nebudu chodit do podcastu vyprávět o svých problémech. A myslím si, že prostě nikdo nemá tak idylický život, jak se může zdát. A já rozhodně ne. A já třeba jsem hrozně vznětlivý. Jo? A bojuju s tím, je to můj problém. Často jsem steklý a často se nechovám tak, jak bych chtěl. Prostě, jo? A často mě naštvou ty věci hrozně. Jo? Ale zase mám i tu odvrácenou pozici, že se umím tak jako nadchnout pro ty věci úplně stejně. Ale myslím si, že je důležitý si uvědomovat, že prostě lidi spíš komunikují ty pozitivní věci, jako i na těch sítích, že ty nebudeš psát jako... A teď se to děje, ale dřív se spíš nebudeš psát, jako dostat se nový antidepresiva, snad prostě mě zaberou. Ale tohle je ten život těch lidí prostě, jo. Lidi mají problémy, jenom o nich tolik nepíšou na ty sítě. A tak není dobrý prostě mít představu, že někdo jiný má hrozně idylický život, protože nikdo nemá. A když jsem vedu jedný konverzace s lidma, nikdo nemá idylický život. A ten pocit štěstí se podle mě liší jenom ve schopnosti se k tomu nějakým způsobem postavit. Mm-hmm. Tak to je to třeba, co teď jsem nad tím přemýšlel, když jsem jel dneska do Budějovic. No. Já mám ještě jednu otázku. Jak myslíš, že tvojí autorskou troubu... tvojí autorskou tvorbu ovlivní konec Ulošto? No, asi nějak. Já jsem to z Ulošto nikdy nenechával mazat svoje audioknihy, protože mě nějak principiálně přijde, že ta hodnota informace je větší než hodnota peněz, takže jsem to tam z principu nechával, aby si to lidi mohli přečíst a nemuseli za to platit. Což neznamená, že úplně jako souzním s tou myšlenkou, jasně. Ale nějak prostě z principu mě to prostě nechává. A my třeba moji první knihu už jsme zveřejnili navždycky zdarma ke stažení legálně. A vlastně mám v plánu to asi výhledově udělat se všema knížkama. Jako ve víře, že ty lidi tě stejně i tak podpoří, že si tu knížku prostě koupí, že... Jasně. Papírová knížka je papírová knížka. Je to tak. A... Jo, okay. Že ano, prostě oni ty e-booky nejsou velký trh, protože se to lidi spíš stahujou. A
mě to asi zase tak neuráží. Já věřím tomu, že prostě stopa koupí babičce, protože se jim to líbilo. Třeba možná jsem nejvím. Konec uložte, ale je to zajímavé. Já teď, i my teda hodně chodíme do kina, že jsme prostě fakt třeba dvakrát týdně jdeme do kina, když máme čas na to. Tak jsem vždycky podporoval ten filmový průmysl tím, že jsem chodil do kina hodně. A pak prostě občas, když něco nedávali a prostě neměl jsem kam na to jít, tak jsem si to stahnul. A měl jsem docela jako v tom čistý svědomí, protože podle mě, když dáváš peníze do toho průmyslu jako celku, tak to nějak jako je vyvážený. A teď jsem zrovna se chtěl podívat na nějaký dokument, není ulož to, tak jsem si našel nějakou online streamovací platformu, kde jsem si to mohl normálně koupit. Prostě koupil jsem si to za 6 euro, jo? A byl jsem z toho nadšený, takže já si myslím, že to je prostě správně, no. Tak za každým tím autorským dílem stojí ohromný množství práce. A ty to víš moc dobře sám, že jo? Jako jak náročný to je. No, sám se tady popisoval. A prostě je to asi fér, aby ty autoři za to byli zaplacení, no. Takže mě to asi nevadí, že skončilo Ulož to. A především, ne, já jsem to především je to zase... Především je to zase další věc, jako my jsme měli přemýšlet nad tím, jak vypadáme v zahraničí, jo. A prostě je pravda, že když přijedou turisti do centra Prahy, tak my sice jsme strašně uražený, jako že nás někdo označuje za východní Evropu. Střední Evropa je nějaký konstrukt, který existuje jenom v našich hlavách. Nikdy nikdo o střední Evropě neslyšel, prostě možná nějaký americký diplomat, který jsem na 5 let dělat velvyslance, jak si přečte, že prostě my východoevropané ze západu východní Evropy máme rádi, když se nám říká střední Evropa, tak se to naučí a začne to používat, ale opravdu ve světě prostě moc jako neexistuje pojem střední Evropa. A my jsme strašně uražený, že nás někdo označí za východoevropany, ale pak prostě jako matriošky a prostě čepice s rudou hvězdou, čiže neříkám, že to někomu chci zakazovat, ale že je dobrý přemýšlet o tom, jakou zprávu vysíláme do světa a pokud prostě jedno z největších pirátských jako úložišť prostě souborů jako je český a to opravdu používali lidi z celého světa, jo, to ulož to. Tak nevím, jestli je to prostě zpráva, kterou o nás chceme vysílat do světa. Myslím si, že je mnohem hezčí, když mapy.cz, to zná úplně každý, kdo chodí na treky, protože všichni chodili podle mapy.cz, prostě nějaký záhadný aplikace, jsou to mapy.cz, ty jsou si strašně přehledný. Jo, pracuju s OpenStreetMaps a pracuju s tím hrozně přehledný způsobem. Dneska na PCT prostě chodí lidi podle mapy.cz. Jako. A myslím si, že takhle se máme profilovat ve světě a ne tím, že jsme velmoc porná a velmoc nelegálního stahování. Jo. A myslím si, že bude super nabít trochu jako národního sebevědomí, aby jsme, nejenom aby jsme si připomínali, jaký jsme chudáci, prostě, že máme drahé energie, prostě a to těžký, to má všichni, to mají těžký v Evropě. Všichni, jo, prostě, myslím si, že ta národní sebelitost je jako silná, ale myslím si, že bychom taky mohli získat nějakou hrdost a bavit se o nějakých jako konceptech do budoucna a myslím si, že to je úkol naší generace tohle jako udělat trochu. A já bych teď rád tohle téma trochu zkoumal, až budu mít děti, tak to je hrozně jako velká věc, co chceš předávat těm dětem a jak jim to chceš vysvětlit. Oni se narodili do nějaký země a teď já nevím, jestli teda dětem říkat, ty seš Čech nebo ty seš Evropan a budu muset přemýšlet o tom, jaký jsou ty naše národní mýty a jak jim to vlastně chci představit, jako v jakém prostoru se narodili a kam jako tady společně směřujeme. Tak to je teď takový velký téma, kterým se chci zabývat. A dokonce by mě i bavilo začít psát věci pro děti. Třeba psát věci pro děti přesně o těchto těch jako příbězích z naší historie, který by stálo za to si připomínat a trochu se na to zapomínat. Nějakou jinou formou než učebnicovou. No, tak jasně, jo. A máš spoustu, my se furt bavíme o těch bratřech, mašinech, jestli teda to byly vrazy, nebo to nebyly vrazy. Velmi kontroverzní. Furt se bavíme o těch věcech, které nějak jako rozdělují společnost. Ty bratři mašiní jsou výborný příklad a přitom... V kyně si bylo tolik, neviděl jsem to. A přitom je tady tolik jako opravdu jako objektivních hrdinských příběhů. Jo, lidí v nejrůznějších obdobích, prostě na který můžeme být pyšný. A já nevím, jako prostě mně přijde, že Jan Hus je považovaný za větší osobnost v zahraničí než u nás, jo? Že prostě tam jezdí protestanti plakat do betlémské kaple a spousta lidí tam ani v životě nebyla. Čímž neříkám, že fandím tomu mýtu husitství, jo? Tomu moc nefandím, ale Jan Hus asi objektivně byl prostě jako velký učenec a zajímavá osobnost. A tohle jsou prostě
jako zajímavé věci, o kterých psal, o kterých by mě přišlo fajn třeba napsat pro děti. No. A to je krásná věc na tom psaní, že to existuje, i když už to neděláš. Jo? Že prostě, když začneš dělat jako přednášky, je to super, jenomže jakmile to přestaneš dělat, to přestane existovat. A ty knihy, pak ty zůstanou. Jasně, to furt to v těch knihkupectvích najdeš v knihovnách. No, a podobně. Prostě a, furt. A třeba už ani ne v těch knihkupectvích, ale jde to sehnat. Jo? Třeba obrázky z českých dějin a pověstí, já jsem na tom vyrůstal, to miloval. A těším se s těma dětma svýma, prostě tím budu, jako tím krásným komiksem. A je to hrozně hezký, že prostě některý lidi vytvořili Broučci, Jan Karafiát prostě. A Jan Karafiát je dávno po smrti. A Broučci žijou s náma. Jo? A to jsou často prostě ty knižní věci. Je to hrozně hezký, že čímž neříkám, že předpokládám, že se to stane mým knihám, ale líbí se mi prostě vytvářet něco, co má trvalější hodnotu než jenom pár dní nebo pár let. A taky proto, že ti to vede velký jako píli v tom vytváření ty věci, protože s tím musíš žít po tom, co jsi vytvořil. Že jo? Že já nechci odfláknout knížku, abych prostě musel... No... Třeba knížka o Armenii a Gruzii, se jmenuje Už nikdy pěšky po Armenii a Gruzii, a toho lituju prostě 5 let, jo. Jako toho, že tam je to už nikdy. Nikdy, no to bylo, je to prostě snadno dezinterpretovatelný, ono to bylo míněno jako Už nikdy pěšky, protože se prostě to mělo být jaký zvolání, ty já už nikdy pěšky nikam nejdu. A ono to vyznělo jako, že už nikdy nechci do Armenie, jako si myslím, že mě předtím měl varovat editor, ale to je jedno, prostě je to naše společná práce a je tam napsané moje jméno a já s tím žiju. Jo? A vždycky nejčastější knížka, kterou, nejčastější otázka, kterou dostávám k té knize, jako proč už nikdy? A mrzí mě to do dneška, mrzí mě to prostě 5 let. A to vychází z toho, že si ten už nebo ten člověk nepřečte ten obsah ty knížky. Ne, tak prostě to naprosto ty musíš s tím počítat, že si nikdo nepřečte ten obsah, že jo, to je taky hodně taká česká věc, mi přijde, že máš pocit, že když někam napíšeš nějakou ceduli, tak je povinností každého člověka si ji přečíst. Já jsem včera byl hrát deskový hry v herně deskových her. No, jsme přišli ke stolu, kde jsme měli rezervaci na naše jméno, sedli jsme si tam. A přišla servírka a řekla: "Prosím vás, vy jste tam je cedule, že se máte počkat, až vás usadíme." Já jsem říkal, že já se omluvám, já se z toho nevšim prostě. Ona říká, to jste si mohl nevšimnout, když je to cedule jako kráva. A já jsem říkal, já si opravdu nevšim prostě. Což je trošku nepříjemné, že tě postaví do pozice někoho, kdo jí lže prostě. Tak já pak jsem koukal na tu ceduli, to byla cedule, kdyby vítáme vás v naší herně deskových her. A teď prostě písmenka a tam... Prosíme, počkejte, až vás usadíme. Já nemám povinnost číst prostě každý text jako ve veřejném prostoru. A já musíš počítat s tím, že si jenom naprostý minimum lidí přečte tu anotaci k té knize a že to musíš vyjádřit tím názvem tak, aby to pro lidi bylo srozumitelné. No. Takže cítit se uraženě, že si lidi nepřečtou anotaci, to ne, to je jenom moje chyba. Okay. Prostě. Ta knižka se jmenuje blbě. No. Teď, aby třeba přednášku jsme přejmenovali a přednáška se jmenuje Naposledy pěšky po Armenii a Gruzii. No. Takže je to výzva prostě vytvářet ty věci, se kterými potom musíš žít, ale aspoň tě to vede k té pečlivosti. Já ještě možná bych to teda zaobalil do toho, že dokud ještě budeš přednášet, tak bych všechny posluchače pozval na tvoje přednášky, protože je to jedna velká jako legrace a dokud to budeš dělat, tak každému doporučím tvoji přednášku jako navštívit. Je to spíš takový i stand-up, že ten člověk jako má pocit, že se tam dobře pobaví, nebo alespoň tak to působí na mě. Tak moc děkuju za doporučení, o to já se snažím teda. Tak ne, upřímně, rád, že to přiněme, čím u tebe padá na úrodnou půdu. Jo, a nejenom u mě, jako přítelkyně, ta ne, že by byla fanouškem jako suchýho humoru, který ty máš jako rád, ale vždycky, když jdeme na tu přednášku, tak řekne: "A já toho Ziburu vlastně mám rád." A já řeknu, no, teď jsem ti to povídal. Tak takže... Řekl, že děkuju za její schovývalost. Musí být náročný. Takže všechny bychom pozvali teda, kompletní seznam přednášek máš na princeládík.cz. Je to tak. Tam si i lidi můžou budu koupit. I v Chebu příští půl roku. A tam to je krásné město, jo, já to hrozně rád. No. Což jsem popisoval i v knížce Prázdniny po Česku. Píšu o Chebu? No tak to dělám dobře. No to je, tam jeďte do Chebu, to je super. A mimo toho si tam můžou lidi zakoupit tvoji knížku, tvoji nejnovější knížku o Santiago. Všechny cesty vedou do Santiago. No je to tak, tam je všechno. Je to taky ilustrovaný, hezký. Přesně tak, přesně. A co tam ještě jde? Když najdete na moji fotku, tak tam je nějaká, teda můj obrázek animovaný, tak je tam nějaká animace. A
když přijdete na přednášku, a budu moc rád. My jsme teď ještě vypsali už před koncem roku všechny termíny na rok 2024, aby se to lidi mohli pořídit třeba k Vánocům, byť tohle asi je vysílaný po Vánocích, že jo? Ne, no jo, po Vánocích, no, to bude po Vánocích. Tak to už nestihnete. Do nového roku, ale tak... K Vánocům dalšího roku to nekupujte, to už se bylo pozdě. Ale natizujeme to tím teaserem, který jsme natočili. Tak jsou i pravoslavní Vánoce, že jo? Ty jsou pozdějí. Tak pro pravoslavné tam máme... To bude titul, pro pravoslavné Vánoce. Máme vždycky k Vánocům. Tak kluci, moc vám děkuju za pozvání a my taky děkujeme, se vám daří. Taky. Tak jo, mějte se. Ahoj.